Zdravím všechny diváky, já jsem Diamond a vítám vás u videa Poslední, kdo přežije na tropickém ostrově, vyhrává. Přidali jsme do Minecraftu speciální mapu tropického ostrova, který je opravdu obrovský a hodně nebezpečný. Jen se podívejte na tenhle obří vulkán. Mimo ostrov jsme také přidali několik dost zajímavých módů, jako je například vichřice a tornáda. Přidali jsme i nové moby, jako je třeba slon, žralok, kraby a dokonce i tyhle netopíři, nebo co to je. A je zde i spousta speciálních itemů, například tenhle obrovský meč, a nebo třeba i bumerang. Každopádně, v dnešním videu uvidíte 6 menších youtuberů, rozdělených do 3 týmů. Každý tým má za úkol dojít na červené X-ko, vyznačené na mapě, kde je zakopan poklad a jeho součástí je i vlna s barvou týmu. Každý tým musí odnést tuhle vlnu na samotný vrchol sopky a umístit ji do monumentu. Na tenhle úkol mají všichni 4 Minecraft dny. Pokud nějaký tým nestihne vlnu donést, je kontumačně vyřazen ze soutěže. Ale ti, co to stihnou, můžou začít od 5. dne bojovat. Který tým bude ten vítězný? To zjistíte na konci videa. Mimochodem, inspiraci, všechny použité módy, mapu ostrova a kanály všech účastníků najdete v popisku videa. Už ale nebudu dále zdržovat a jdeme se vrhnout na losování týmu. Tak jo, kdo půjde losovat? Já jdu losovat jméno. Výborně. Kdo si myslíte, že je první? Kdo chce jít první? Adam. Tak čti. Tak jo, je to Hinory. A první, kdo si jde losovat svůj tým, je Hinory. Teď je drábl. Můžu? Jo, Růžová! Růžová! Nice. Druhej jde Diamond. Jsem já, jo, druhej. Tak běž. Co si myslíte, že mi padne? Já si myslím, že to bude modrá. Okay. Let's go, Google mě to ještě dohní, tak jo. Druhé losování na mě vyplivlo modrý tým a nyní je na řadě Krulax. A teďka ti padne žluté. Růžová. A buďte mě. Krulax se tímto zařadil do Hinoryho růžového týmu. A další jde Becky. Ale Becky omylem vylosoval dalšího hráče. Okay, tak no. Si vylosoval někoho, kdo bude losovat s tebou. Tak můžete jít dva. Ale jako další po menší domluvě losoval Maty. No, dobře. OK, žlutá. A po něm svůj tým konečně losoval Becky. Nazdar Becky. Je docela zajímá, kdo bude poslední a co dostane za barvu, to bude napínavý. A když už zbývá jen Adam a Maty je ve svém žlutém týmu sám. To jsem zvědavý. A je to zelená. Žlutá. Zelená. Tak je asi každému teď jasné, jak týmy nyní vypadají. Týmy jsou vybraný, pojďte k ohni. Jdeme rituálně spálit naše vlny. Jdeme je hodit všichni. Takže bych to už hodil. Tak jo, a turnaj může začít. Může začít. OK, nice. Než začneme, zbývá ještě jedna věc. Každý tým má teda tu svoji mapu. Nesmíme zapomenout na naší mapu pokladu. Jakoby teoreticky tak nějak vím, kudy máme jít. Ale po cestě do srdce džungle za pokladem jsme narazili na první problém. Tyjo, mě už to ubralo 3 kapky, ale. A jo, tak to ne. A pak si Becky všiml nosorožce. Tak jdem pěš, jo. Ale nosorožec. Oh. Tady nějak palně zaseklej. Myslíš si, že je hodnej nebo ne? Ale víš co? Tak Diamonde? Kolik ti dal? 1,5. Jenom jsem se lekl. Jo, dobrý. Já jsem fakt myslel, že dělal třeba 8 na jednu ránu. To by bylo docela blbý. Jednorožec nás naštěstí nezabil a tak můžeme jít dál do džungle. Já mám poslední 3 kapky vody, jako to je docela problém tohleto. A to jsme neušli vůbec nic, mi přijde. A jak můžete vidět... Tady nějaká voda. Voda bude asi největší problém při přežívání na ostrově. Ale zapomeňme teďka na chvíli na vodu. Našli jsme totiž něco mnohem lepšího. Ale hele, tady to asi je jako beze srandy. Jo, jsme tady na té mapě, já ti to ukážu. A jo, nice. Takže tady. Chceš jí? Asi ne, teď už jí nebudem potřebovat. A červený kříž na místě opravdu byl. Teď ještě získat zakopan poklad. Musíme to nějak zničit. A k našemu překvapení tam bylo hodně užitečných věcí. Jak si to rozdělíme? Já bych docela chtěl zkusit ten bumerang třeba. Osobně jsem chtěl hodně vyzkoušet bumerang a tak na Beckyho zbyla házecí dýka. Kromě toho se nám určitě budou hodit i krabí nohy k jídlu, čutora na pití a bonusové zlaté jablko. Tak dobrý. Mhm. Hned po vyvrakování pokladu jsme si šli napustit naší čutoru k moři, protože žízeň je docela zabiják. Tak, kantýna naplněná, kolik to přidává schválně? A nic moc teda. Jo, ono se z toho může pít víckrát, to je navíc jakoby použití. Jo, ale máš z toho tu vodu, že jo, nedobrou, píš normálně. Napiju se normálně a naberu si to. A když už je o vodu postaráno, bude zapotřebí si sehnat nějaké ty suroviny. Tak já už mám. Já mám taky. Tohle ale není klasický Minecraft a proto je naše základní surovina flint.
Tedy klasický pazourek. No flinty, paráda. Jo, mám dobrý, mám dva ty flint shardy. Ještě předtím, než vám ukážu, na co nám ty flint shardy budou, tak musíte vidět tuhle komickou scénu. Oh, ale tady slom na stromě. Víš co, já ho zkusím trefit tím boomerangem. Já ho ani nedostřel tam, ještě jednou. Oh. Kolik mu to ubralo? Nevím, nevšiml jsem si. Zabijem ho, hituj ho, ono to 15% to ubralo. Ojoj, ne, sorry. Dobrý, já jsem se lekl, že se úplně zjančil. Po ale asi 20 hodech boomerangem jsem toho slona konečně zdolal. A jo, co z něho vypadlo? Ale tady dole mám z něho nějaký velký maso, asi teda hodně hangru, když ho vypálíme. Já mám jenom dvě kůže z toho, to není nic moc. Poprosil jsem Beckyho o klasické sticky. Výborně. Abych mohl vykraftit tento speciální nožík. Tenhle nůž se používá na sekání trávy, kterou z nějakého důvodu vidím průhledně a občas i barevně. Ale to, co se následně z toho speciálního itemu kraftí, to jmenuje plant fiber, jsou tyhle stringy. Vím, že se dá vykraftit ten plant string, ze kterých se následně dělá hodně hustá sekera. Dobrý, flint hatchet. Výborně, tak bude mít dřevo, to je hlavně, to je jako docela pozitivní věc. Začali jsme tedy těžit ještě nějaké to dřevo, jelikož už opravdu nezbývá dlouho do setnění. A nevíme, jaké nástrahy noční džungle přináší. Jo, ale tady už je ten netopír, nebo co to je? Fuj. No, já tam radši nejdu. Fuj. To je humus. Tady je další. Ale krom vyhýbání se pofiderním mobům, jsme první noc strávili tak, že jsme se snažili přijít na kloub tomu, jak se má opracovat dřevo. O, jo, ze zhora, musí ze zhora. Jo, už to vidím, pravým tlačítkem. No, tak výborně, nice. Tak to není tak složitý, jak jsem čekal. Dřevo už sice máme, ale chtělo by to ještě nějaký noční úkryt. Tak si uděláme nějaký výklenek. A mezi tím, co Becky dělal úkryt, ty krabí nohy. Já vypíkal krabí nohy. Kolik přidávají krabí nohy, ukáž? Docela dost, 3 hungerbary asi. S tím se dá pracovat. A máme tady den druhý. Potřebujeme jídlo a tak jsem se vydal na menší lov zdejší zvěře. Jo, a budeme potřebovat hodně jídla, protože ty když si najíš, tak ti to normálně hodí, jako kdybys měl snad jako enchant líst za tý jablko. Strašně rychle ti to dohýluje. Takže to ve fightu bude užitečný jak něco, se prostě rychle takhle dohýlovat. No, to bude výborný. Já už zabijím nějaký srnky, nebo co to je, nebo jeleny. Tak z toho vypadává jenom kůže. Nevadí, jdu dál. A když jeleni údajně nedávají žádné maso... Já našel rakuna nějakýho. Au, ono mě útočí. Chcípni. Dobrý. Tak se musím vydat hledat jinou potravu. Hele, šneci. Budeme žádat šneky. Jo, z nich padají slime bowly. Ale vypadá to, že šneci asi úplně k jídlu nebudou. Chtělo by to trošku jiný typ potravy. A ta se nachází převážně na pláži. Ale krab, konečně. Ono to úplně není zase taková sranda zabít kraba, který se tady mrcasí ze strany na stranu. Prostě. Mně to není, no, já jsem to zkoušel, to je strašně těžký. Dobrý, tak zatím jsem sehnal první kousek jídla. A pro více jsem se raději vydal na větší pláž. O, tady je krabů, nice. Jo, a mimochodem, nevím jak se to stalo, ale nějakým záhadným způsobem jsem přišel o svůj boomerang. Jde všechny umlátit rukou, hold no. Au, oni se jako nebojí toho, oni taky hitujou. Jau. A věřte mi, že doopravdy nepřeháním, když řeknu, že jsem celý druhý den strávil zabíjením krabů holou rukou. A mezi tím, Becky proskoumával jeskyni, do které se mu povedlo prokopat. A snažil se natěžit nějaké potřebné suroviny. Mimochodem, pokud nevíte, kdo je Becky, doporučuji vám se po skončení videa podívat na jeho pohled z téhle challenge. Dělá kvalitní videa a také natáčí různé další challenge, jako třeba jedno z posledních jeho videí 100 dní na Skyblocku. Dejte mu prosím odběr, bude z toho mít radost a pomalinku se blíží k 10 000 odběratelů. A když už jste u toho, tak ho můžete dát rovnou i mně, protože se také pomalu blížíme k hranici 30 000 odběratelů. Děkuji. A mezi tím, co jsem tady dělal reklamu na naše kanály, se mi povedlo najít žraloka. O, tady je žralok, nebo co to je? Jo, to je žralok. A samozřejmě jsem ho musel začít i provokovat. To není úplně zábava. Zabij žraloka. Ale on je tady jak ryba na suchu, takže to je dobrý. Já zabiju žraloka, poslední hit. Tak, zabil jsem žraloka. Mám jeho zuby, nice, ale to je asi tak všechno, co z toho mám. Každopádně, druhý den se pomalu chýlil ke konci a tak jsem se vydal zpět na cestu k naší základně. Hele, já úplně upřímně jsem našel teďka hodně ironu, jak jsem tady byl, takže já si jenom potřebuji udělat rychle krumpáč a udělám nám všem ironu věci, které potřebujeme, OK? S Beckyho plánem jsem souhlasil a také jsem se rozhodl mu pomoct.
Jo, no, a já tě mám takový dáreček. No. Tak to bude. Oh, to je hustý štít. Aspoň už konečně máme věci na obranu. A vždy, když se cítím sebejistě, tak se stane nějaký zvláštní fail. No, co to je? Co se to děje? Já mám tohle hnusáka na hlavě, pomoc! Kde jsi? Dobrý, já ho asi zvládám. Asi. Dobrý, už není na hlavě. On mi dal slowness. Co to bylo? To byl ty hnuse? Já ho zabiju. Tak jsem se mu aspoň trošku pomstil. To jsou divné zvuky, dobrý. Noc utekla jako voda. Zvedá se vítr, hele. Zvedá se vánek. Nějaký. A začátkem dne číslo 3 jsme s Beckym oba řešili menší problémy. Já zase jsem šel do nějakého nekonečného místa pod mapou, abych zjistil, že tady vůbec nic není. A já právě vytěžil půl stacku gravelu, aniž by mi padl jediný flint. Už jedu jakoby na celý stack pomalu a zatím žádný flint. Už mám 45 gravelu a nic. Ale nakonec mi ten flint stejně dropl. Už konečně. Jako na stack gravelu jeden flint, to je hodně chabý. Docela mě mrzelo, že jsem tehdy přišel o svůj boomerang. Tak jsem se rozhodl vycraftit jeden pro mě a i pro Beckyho. Kolik stojí boomerang? To je 4, takže já ještě musím natáčet 5. OK, tak udělej boomerang. Tady máš boomerang. Aha. Ono, jakoby ty, když ho hodíš a zdrhneš někam pryč, tak se vrátí stejně k tobě. Ale při mé lekci házení boomerangu přišel někdo na návštěvu. Hele, hele, už, co to je? Adam, co to má v ruce? Co? Lol. On má ten great sword. A ten obří Adamův meč nás inspiroval k naprosto geniálnímu nápadu. No to by bylo dobrý, no, mít tohleto. Becky ohlásil, že našel diamanty. Diamondy, já tady mám fakt 4 diamondy. Takže jsem vycraftil železný pickaxe. Ty si vidíš, že mi ty diamondy už se vrhnem nahoru a jdem dopryč. Už je i na čas, abych řekl. Jo. A vrhnul se za ním do jeskyně. Máš nějaký krumpáč? Jo, mám krumpáč. Jo, je to tady. Tak já tam skáču za tebou. Jo, uvidíme, kolik jich tu bude. Ale zatím je další. Jeden. Druhej. Jo, Uni, já se nemohu nahoru. Já jsem to zastavoval, jsem to nice. Při těžbě diamantů naštěstí nikdo z nás nezemřel. A tak jsme se mohli vesele vrátit zpátky nahoru. Tak jo, jdem na povrch. Je noc, bude začínat akorát den, to vypadá. Vidíš to, jak se zvedá ten vítr? A jo. To hlavně, aby nebyla bouřka. Hlavně, aby nebylo nějaký fučák. Začíná den číslo 4. Začalo nám pršet, jo. Blíží se bouřka. Hele, nakonec toho nemůžu ten longsword, ale tady nějaký taková prodloužená sekera. Helbert. A snažíme se vycraftit speciální zbraně. Jo, dobrá bouřka, jako, vidíš to? Dobrý bouřkinzí. Aby tady nebylo tornádo. No. Jo, ale to je docela síla, jako. Dobrý fičák. To je jako velká síla. Wow. A myslím si, že je nejvyšší čas na vycraftění zbraní. Hele, na mě. Ukáž. Oh, tak to je hustý. A určitě ze zbytku uděláme i nějaké to brnění. Rovnou stajitím. Yes, výborně. A pro jednoho asi uděláme ještě kalhoty, ne? Může být. Je tady ještě 6 kůže, tak můžem to. Tak si z toho udělej třeba helmu aspoň. A samozřejmě nesmím zapomenout na svou vysněnou zbraň. Mám ten longsword. Oh, a to vypadá docela hustě. Vypadá dobře přísně, jako. Pojďme nějak na pláž. Já chci udělat fotku. A taky nesmíme zapomenout na fotku na Instagram. To je pravda. Mimochodem budu rád, když mi tam dáte follow. Odkaz budete mít v popisku videa. Čas se ale pomalinku nachyloval k zápasu. Uspořádal jsem si inventář. Dobrý. A vydali jsme se na cestu k sopce. Tady tím směrem musíme jít. Jdi se mnou? Yes. Ale ještě předtím... Jak nazveme tu sopku, jaký budem říkat? Budem jí říkat Pepa. No a tak jsme prostě pojmenovali sopku Pepa. Jo, ale jdeme správně, tady je ta sopka nahoře, no. Ale ještě předtím, než půjdeme na vrchol sopky jménem Pepa. Aha, to je slime bomb. Já nevím, ještě předtím, než tam půjdeme, nechceš zajít rychle na tu pláž, abychom nafarmili ty kraby. Tak jo. Tak jsme to vzali ještě první odbočkou na pláž pro přídavné krabí maso. Tak jo, teď ještě, aby tady byly ty kraby, no. Demon, nejlepší nápad na světě. Udělám nám zásoby vody. A mezi tím, co Becky bude pracovat na veliké zásobě vody. A ty zatím můžeš zabít krabíky asi. Já jdu hledat něco k snědku. Přijdu co nejdřív. Co to je? Tam je nějaká sepia hnusná, se tam rotuje. Fuj, sepiák. Tiger je tu. Doufám, že po mně nebude útočit, to by bylo hodně jako nepříjemné. Ne, je to dobrý. Tiger se mě ale rozhodl nechat naživu a já to mohl proběhnout přímo na krabí pláž. Yes, jsou tu kraby.
docela dost. Musíme to ale potom rychle vypéct. Snažil jsem se farmit krabí maso co nejdéle. Ok, zkusím najít ještě nějakou jednu menší skupinku krabů a bude nám to muset hod stačit, no. Ale čas se krátí. Noc teče hodně rychle a musíme splnit náš úkol. A musíme odevzdat naši vlnu do monumentu. Dříve, než vyjde slunce. Bude nám to muset stačit, no. Maximálně pokud po cestě ještě najdeme, ale to pochybuji, u sopky budou kraby. Musíme si hodně pospíšit. Jako vylez tu sopku nebude úplně sranda, si myslím. Ale i přesto, že máme tak málo času, tak jsem se prostě musel zase někde zdržet. Tady jsou ty sépie, já ji zkusím hitnout. Já nic nevidím, já vidím černo a stahává mě po hladinu, dobrý. Ne, tohle fakt nebudu komentovat. To mě docela vystrašilo na vteřinku, nebudu lhát. Povedlo se mi dostat se za Bekim. Vidím tě, a je tady papagáj. No, já ti dám zatím něco, no. Obdržel jsem od něj hodně vody. Nice. Teď to budem pít až jako poslední, ať se nám prostě nepojízdne voda. Já tam dám ještě nohy. A už zbývalo jen vypéct krabí maso. Tak jo, já jsem rady jakoby jít nejvíc, jak chceš. Já taky, až vypečem to jídlo, tak asi okamžitě jdem. A jak jsme řekli... Let's go, musíme nahoru. Tak jsme taky i museli udělat. Protože nezbývá dlouho do východu slunce. Musíme to stihnout do, jakoby než skončí noc. A kdyby se nám nepovedlo vlnu odezdat včas, byli bychom kontumačně vyřazeni. Musíme dál. Už jenom sem. A to přeci nechceme. Jdeme na to, Diamonde. Jdeme na to, Becky. Jseš připravený na tuto dobrodružství? Jsem připravený na tohle dobrodružný dobrodružství. Lezení na samotný vrchol sopky nebylo úplně nejjednodušší. Ta sopka je vyšší, než se zdá, upřímně. Je to tak, ale stihneme to? Já si myslím, že to bude jen tak. Jdeme na ten nejvyšší bod, abychom se rozhlídli, kdo to je přesně. Ale po nekonečném lezení na sopku jsme byli konečně na vrcholu. No, je to tady, už to vidím. Je to jakoby, může mít tady po okraj, pojď. Už zbývalo jen pomalu, ale jistě přejít po oblouku vulkánu až k samotnému monumentu. Jo, je to tak. Jsme tu, ale jsme poslední, no. Já tak umírám na hypotermia. Co to je? To je podchlazení. Dobrý. Když jo, tak si tady stoupni si tady k té lávě, je tady docela zima, jsme vysoko. Dal jsem tam poslední kus vlny, to znamená, že je to splněn tohleto. Odevzdali jsme svou vlnu a teď už jen zbývá vymyslet plán pro výhru tohoto ostrova. Náš plán bych řekl takový, že bychom si mohli jako jít nejdřív pro tu vodu a snažit se je zabít. Jdeme rychle dolů, musíme se dostat nějak níž, abychom nebyli podchlazen. Hele, páv nějaký. Už... Rychle níž. Dobrý. A pak se vyskytlo takové menší překvapení. Tornádo se tady formuje, koukej. Vidíš to? Přímo před náma. Přímo před námi se začalo formovat silné tornádo. To hlavně nás to nevtáhne. To by bylo blbý, kdybychom zemřeli teďka na tornádo jako. A vypadá to, že mi Becky úplně četl myšlenky. Tak jo, akční hudba, začínáme. Krulax. Jde, a jo, on neví vůbec. Jdem na něj. Do útoku. No tak. Je docela daleko. Je, oni jsou tu oba. Hinori už taky ví. Vyzvedci, pomoc mi. Pozor na blízko, budem na dálku. Na dálku, dokud můžem. Jau, zdram. Já taky zdram. Na ně, dělej, pověš. Ne, Hinori mě sundá, podle mě. Utíkej. Doje se, máme čas, doje se. A zdrhej, dokud se nedohýluješ. Utíkám. Budem taktika útěk a bumerangování, jo? Utíkej. Ne! Fuck! A do prčic. Já jsem tě v tom trošku nechal, ale už jdu. On mi dává, co mi to dává, já jsem mrtvej. Doje se, jestli můžeš. Já mám jedno srdíčko třeba. Já se chci! Yes! Yes! Ještě druhý. Já po něm budu střílet bumerangem. Yes! Nice! Yes! Jo! Let's go! Dobrá práce. Woo! Nice! A přesně takhle dopadl náš zápas proti růžovému týmu. Jehož součástí byl Hinori a Krulax. Měli nějaký jiný vybavení, máš ty boty? Jo, měli pítí nějaký. Ale zatím nejsme absolutními vítězi. Takže jsme si pozbírali všechny potřebné věci. Jdeme je najít asi. Jo. A vydali se hledat Matyho s Adamem. Ať tuto challenge můžeme zakončit v tom nejlepším. Jo, jako já nevím, kde oni se budou držet, jako teoreticky by se mohli držet u toho vulkánu, protože je to Adam.
A Adam mi říkal, že by byl luxusní dát závěrečný fight na vulkánu. No, akorát, že moje teorie byla špatná a na vulkánu nikdo nebyl. No každopádně, já je tady nevidím. No, hlavně by nám nešli dozad. Jdem na nejvyšší bod. Adamku, maty. Tamhle vidím zebru a nosorožce. Ale zebru ani nosorožce bohužel nehledáme. Já nemám úplně jako nejlepší render distance, takže já bych jestli nějak neviděl odsud. Problém je, že ale nemáme tušení, kde Maty s Adamem jsou. Jakoby já kdybych chtěl být jako fakt tryhard, tak budu hulvat a normálně tady udělám jako skrz obsidiany, tady udělám cestu uprostřed jezera. Tady to nikdo dělal. Tady jsou obsidiany, tady nikdo musel být. Jo, tak tady fakt asi byli, no. A to asi znamená, že jsou blíž, než si myslíme. Pomalinko se začalo stmívat a bouřka stále sílila. Jo, dobrá bouřka. Už jsme mysleli, že nikdy nenajdem. Tady tam ani nechci fightit ten final fight. Jo, ale hodně to tam fouká, vidíš to? Je tornádo. Ale když to najednou, bouřka odezněla. Tam něco svítí na pláži, nebude to jejich základna. Za to bude lev, bacha. A my jsme konečně našli Matyho s Adamem. Kryj záda, kryj upřede. Vidím je, jsou na pláži. Tady, teďko probíhají sem, tady vpravo, přímo vedle nás. Zlatý jablko. A vybereme si jednoho z nich, jo. Hlavně shielduj. Tak jo. Pojď rychle. Už jsou hned za náma, jo, jsou tam. Jdu za náma. Pojď tady do toho, Maty. Ne? Ještě, tak, hlavně, Maty, pojď. Zase tak agresivně nechoď, ten kdo bude agresivně kolem mě prohraje. Pojď co nejvíc nahoru, tady. A finální souboj na život a na smrt mohl konečně začít. To nikdo ne, už na mě jde. Maty, dobrý, jsou tady oba jsou tady na stakovém. Super, hrou to. Pojď Maty. Ne. Maty, pojď do Matyho. Počkej. Pojď, dělej. Pojď. Zváčko 100. Ne, trepka. Já jsem se... Ne! Jo, to spadl. Jo. A já jsem si to vůbec nevšim. No a sami vidíte, jak jsem dopadl. Doslova. Becky ještě chvíli utíkal, ale bylo to marné a dostali ho také. Tak jsme prohráli. Yes! Let's go, kámo. Yes! Nice! Tak ta fast, dobrý. Dobrý. Kámo. Let's fucking go! Na závěr bych ale chtěl říct, že jsme si to neskutečně užili a doufám, že vy také. Protože jestli ano a chtěli byste podobná videa vidět i v budoucnu, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu a dát like na toto video. Podívejte se také na Beckyho pohled nebo například pohled Hinorio, abyste věděli, jak tato challenge probíhala i v jiném týmu. To je už ale ode mě vše a já se s vámi loučím. Peace.